celá ta sága okolo Nylandera, která trvala vlastně, dá se říct, od srpna někde do prosince, nebo skoro do začátku prosince, rozhodně nebude věc, která bude v budoucnosti podle nás ojedinělá. Je to věc, která s tím, jak přicházejí mladí hráči, který už teďka mají obrovskou kvalitu a je jasný, že po namáčkovském kontraktu dostanou rovnou nálož, milionovou, bude jich víc, podle mě, kteří budou stát pro to, aby si vyjednali co nejlepší podmínky a budou ochotní stát opravdu až do začátku prosince, jako Nylander. Bokom třeba je řečasy. Souhlasím s tebou, ten problém tam určitě, protože mladí hráči se tlačej do důležitých pozic ve svých týmech a ten platový strop v NHL není vysoký a hráčů je na soupisce hodně. Takže to je pro generální manažery těžký, je tam všechny natlačit. A když se podívám napříč ligou, tak minimálně 5 hráčů, který už teďka hrajou velmi dobře a budou si moc říct o velký slušný peníze ve svých týmech. Dobrý, koho třeba máš na mysli? O, v Torontu jsme jmenovali Matthews, Marner, bez diskuze. V Tampě to bude třeba Point. Jasně. A no, potom určitě. Ve Winnipegu Patrick Laine nebo třeba z Karoliny Sebastian Aho. Všichni mladí hráči, kterým po téhle sezóně bude končit nováčkovský kontrakt a všichni už ukázali, že jsou pro své týmy. Myslím, že neukázali, že už teď jsou klíčové postavy. Už teď jsou klíčové postavy. Jo, takhle. Jo. No, určitě se do té role dostali v této sezóně. Braden Point, výborná sezóna loni. Hrál druhýho centra za Stemkosem. A letos to už je normálně první centr. No, ten tým může být možná důležitější než Steven Stemkos svojí hrou. Dokonce hraje s Nikitou Kučerovem a Tampa těch smluv má hodně. A je výborná práce, chtěl bych vyzvihnout práci generálního manažera Tampy, který před sezónou skončil. Steve Yzermana. Který předtím, než skončil, tak vlastně podepsal všechny důležitý hráče na dlouhodobý smlouvy. Takže Hedman, Stemkos, Kučerov, Gurt, to byl teda, to podepsal Brisbane, nový generální manažer. McDonough, JT Miller, všichni tyhle ty základ týmu jsou podepsaný. Jediný dva hráči, který Tampa ještě bude muset podepsat, aby ta kostra týmu zůstala nezměněná a vlastně to, pokud se jim to podaří, tak Tampa bude na dalších x let velmi dobrý, velmi dominantní tým. A to je Andrej Vasilevský, ne teda ještě po téhle sezóně, ale tam ta smlouva taky bude velká. A Braden Point právě po téhle sezóně. A tam si myslím, že se pro Tampu bude lámat chleba. V momentě, když Braden Point bude muset odejít, tak to bude pro Tampu těžký, protože takovýhle hráč se bude těžko nahrazovat. Takhle mladý a dobrý hráč, důležitý pro ten tým, se bude těžko nahrazovat. Já bych se rád zastavil zase u, jak se říkal, zmínil Aha v Caroline, protože Caroline celkově ten tým, jak jsi říkal, Tampa dominantní všechno. Caroline je trošičku opakem tím, že ten tým je celkově hodně mladý. A Aho do něj výborně pasuje, už v té první laně dokázal, čeho je schopný, jak si říkal, je to klíčová postava toho týmu. Navíc ve dvojici s ním si výborně rozumí Teravainen, což může být fantastická dvojice do budoucích let. A Aho si bude moc říct, podle mě, obrovský ranec. Tak si myslím. Protože je to hráč, třeba Laine je úžasný střelec, ale prostě je střelec, gólový. Aho je komplexní. Góly, asistence, tvůrce hry i střelec. To je všechno podobně jako Braden Point. To jsou hráči, kteří podle mě mají ještě větší užitek pro ten manšaft, než třeba Patrick Laine, který samozřejmě střelec od pána boha. Ale na rozdíl od těch hráčů, třeba tvorba hry mu není tolik vlastní, jako třeba Ahovi, anebo Bradenu Pointovi, který teďka dokazuje s Kučerovem. To máš pravdu, na druhou stranu Patrick Laine je generační talent, nejlepší střelec, který vyhrál v lize po Alexi Ovečkinovi. To souhlasím. To je nejlepší střelec a Winnipeg ho musí podepsat. Musí, jako tam, pro ně, tam to bude okolo 10, minimálně. To musí ho podepsat a pro Winnipeg to bude stejně těžký jako pro Tampu. Protože tam mají ty kádry, který soutěžej o Stanleyův pohár. Už teďka prostě podepsali. Jsou nabitý velkýma smlouvama a tam prostě to bude těžký úkol pro generální manažery, aby se vešli po ten platový strop. V případě Caroliny si myslím, že Aho má výhodu, protože ty místo, tam ten platový, prostě. Ty místo v platovém stropu mají a Aho si tím pádem může říct o víc peněz. Bude hrozně důležitý, kdo z těchto hráčů podepíše jako první. O víc nevím, rozhodně nebude žádný dohrování. Prostě mu to dají. Prostě mu to dají. Braden Point a třeba Mitch Marner, Matthews, Laine nemají, ten tým nemá tolik na výběr. Nemá tam prostě ten prostor, aby mohl zaplatit, o kolik si řeknou. To Karolina s tímhle tím problémem nebude mít, určitě. Důležitý bude, kdo z nich podepíše jako první. Protože ten, kdo z nich podepíše jako první, určuje trend pro ty další. Protože když první podepíše Aho, tak proč by si potom Point měl říct, já si zasloužím o
3 miliony, když třeba zrovna Aho podepíše za víc než... za 12, když Aho za 11, tak ty tam zase, ostatní... Tam zase do takovýchhle čísel si podle mě nedostaneme, protože teďka největší kontrakt bude se Conor McDavid 12 milionů a Aho si myslím, že pro něj bude dobrá smlouva za 8+. To nemyslím si, že by mu Karolina si myslím, že mu nedají víc než 8 milionů. Nebo dají mu 8, 8,5. A v momentě, když podepíše Aho jako první a podepíše za 8, 8,5 milionů, tak si myslím, že to je velký problém pro Tampu, velký problém pro Toronto bude zajímavý a velký problém pro Winnipeg. Takže proč by si tyhle ty hráči měli říkat o míň? Než řeknou, Sebastian Aho řeknou, v Karolině. Já jsem minimálně stejně dobrý jako Sebastian Aho a já chci minimálně stejný peníze. Naprosto souhlasím. Se na tohle období podepisování smluv fakt těším. Trošku se toho bojím kvůli Pointovi, myslím si, že to nevyjde a jako fanoušek mě to mrzí. Ale tady to prostě řešení těch smluv, to mám úplně nejradši. Handrkování se o centry. Přesně to, to mě fakt baví. I think.